Ahoj. Ahoj. Jsou to Bravermanovi? Pardon, Bravertonovi. Ne. Fajn. Bydlí někde blízko? Ne, odstěhovali se. Promiňte, nerad vás obtěžuju. Potřebuji si zavolat do kanceláře. Mohl bych použít váš telefon? Občas to popletou, víte, do krámu je to daleko. Byla by to od vás velká služba. Chcete ode mě volat? Zaplatím to. Ne, chlapče. Tamhle na ulici je budka. U krámu toho šikmo okýho. Bude mít chuť podržet žlutýho kámoše. Víš, tvoje dobrota a šarm jsou vážně ohromující. Přeju rýžový den. No tak to plomiň, pane svatý. Děkuji ti hlozně moc. Ty bílej rasisto, fašisto, americký co prase. Co jsi to řekl? Poli mi mu žlutej zadek. Hej, kanárku, kam zdrháš? Nešilhej, tak můžeš oslepnout. Co? Ty bastarde jeden!